Čauvec lidi, já jsem Marťas a vítám vás u dnešního videa. Dneska si společně zahrajeme na jednom serveru minihru Hide and Seek. Když tak budete to mít v popisku videa, je to přes Minecraft Pocket Edition, jo? A chvilku počkejte, já si tu jenom přepnu krucinál, já jsem si dočet, já si tu jenom v settingách přepnu na first person zpátky, jo, to by se mi muselo taky načíst, že? Jo, dobrý. A asi začnu, pokud ti z vás, co viděli ode mě dvě předešlé videa Vektor, tak určitě vědí, že jsem to natáčel, jenomže mám menší technické problémy, ta hra mi nechce jít spustit, takže tak no. A když tak jsem mocnej, jo, ale to je jedno. Mám kašel, ale jdeme si zahrát minihru Hide and Seek, kde, když máme štěstí, tak budeme samozřejmě skoro vždycky blok, budeme si vybírat tady v inventáři blok, tím se pak staneme na té určité mapě, mapy jsou když tak náhodné, jo, a budeme prostě hrát, no, budeme se muset schovat, když dlouho budeme stát na jednom místě, nebudeme se hýbat tak jako chodit, tak si staneme s blokem, tím pádem nejsme pozdě dneska na poprvé, ne? Ale je jeden seeker a ten zabíjí další bloky a když vás zabije a když vás najde a zabije, tak se z vás stane taky seeker, ale já to je to druhé. Já, když jsem si tohle zkoušel, tak mi to nešlo, ale doufám, že mi to půjde tentokrát, jo? A nějakou dobu si tu počkáme. No. Uvidíme, jestli nejsem parkour lama. No, skákej. Hop. Ty. Hop. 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 Hop, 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 hop. Hop. Nejsem parkour lama, ale tohle je lehký parkour, to není ty parkour profesionální, jak bývají. No a co mi tohle přineslo? Jo. Aha. Krucinál. Jo, já si dám si slámu. Tak. Jo. Uvidíme, jakou máme mapu. Načti se. Jo. Zrovna tahle mapa. Kam jinam bych se schoval, že? Tamhle je sláma. Shit, vidíte, tady je seeker. Zatím mě nenašel. Už je 5 seekerů a 16 hydrů. Nevím, tohle to bude asi nudné, když čekám, ale jo, musím zůstat nějak schovat. Nejlepší by bylo, kdyby tam vedle mě šel ještě vedle mě. Teď už je to jedno. Další seeker.
Když tak Seekři, myslím, že nevědí, jaké tam jsou bloky. Jo, neměli by to vědět. Tak si posečkáme. Tohle bude asi hodně nudné. Ne, to je blbec. Pardon, ale on se, jo dobrý, už je Hayden. Když tak tohle je Flame Staff a tohle je zase Seeker Killer. Tohle já nechápu, co je lepší. Jo, ale... Když už do vás jednou lepší je ho odhodit a rychle běžet pryč, protože to pak jinak chcípnete. Já bych si mohl vypnout chat. Tak. Ne! Crafting table debilní. No, fuck it off. Ne! Tady a crafting table, seš blbej? Že ho zabil. Vypadni. Odešel, odchází, jdi pryč. Dobrý, tak. Docela dobrá slovka, nemyslíte? Zatím nikdy nic. Jak můžete slyšet, to už jsem asi říkal, mám kašel. Ale to je jedno. Papa. Ježiši, to trvá ještě tak dlouho. Víte co, já vám to... Tak jo, jsem tu zpátky, ale zatím mě jako nikdo nenašel, nehitoval. Zbývá nám ještě pár sekund do výhry, což je dobře. Ale všechno se furt může změnit. Já nechápu, jak lidi nemůže napadnout jít sem. Kruce, no. Tak jo, odpočítáme si to. Aha, druhé už jenom 6, asi 13, kámo, tak to je docela blbý. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď, aha. 3, 2, 1, wapara pa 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 pa. Wapara pa pa pa. Tak jo. Tohle to skončilo výhrou. Bylo to docela dlouhé video na začátku a při čekání, ale tak proč by ne, dáme si ještě další hru. Dáme si ještě jednu hru a pak skončíme. Já vám ji samozřejmě prostřihnu. Takže za chvíli se uvidíme. Tak jo, jsem zpátky lidi, ale nenašel jsem lepší schovku a tak nějak... Pokud si toho všimnou, že je tu crafting table, tak je asi jasné, že jim bude hned divné, proč tu je a hitnou mě. Oba dva Seekři jsou pryč. Že bych vyběhl? No, radši zůstanu schovaný. No a já se s váma pak uvidím zpátky zase, až uvidíme, jak to dopadlo. Tak jo lidi, je ze mě zase solid block. Říkáte si, proč jsem pod vodou, proč mě nikdo nevidí. No já doufám, že si mě tenhle Seeker nevšiml. Ale tak vodu předtím prohledávali, já tu zůstanu, jo, zatím. Já bych vám tak rád, už je 6 Seekerů, ukázal jedno tajné místo, které jsem tu objevil, jenomže to bych taky musel zase najít tu budovu. A já jsem předtím tak náhodně běhal a to jsem se totiž dostal jako Seeker, víte, takže to je to. No, je ze mě Seeker, já to tušil. Ta holka tam předtím byla, teď už kluci, no. Tak jsme Seeker, no.
Mě by zajímalo, jestli já to místo teďka najdu za Seekera zase. Protože já jsem zatím nikdy nebyl jakože Seeker od začátku. Vždycky jsem byl Seeker tím, že mě buď našli, anebo jsem vyhrál, že za Hydra, ale tak nejčastěji se ze mě vždycky stal Seeker tím, že mě našli. Krucinál, já tuším, že to bylo totiž někdy tímhle směrem, jenomže já už nemůžu zjistit teďka přesně kud má. Co to je? Jaj. Ha. Chápete to? Já už to asi zase nenajdu. Hej, já už to nenajdu. To už nenajdu. Hej, já jsem měl jít asi za listí jak nějakému stromu. Ty jo, já už to asi nenajdu. Spíš určitě, tady jsem ještě někdy nebyl. Já jsem zaběhl někam úplně do prčic. Jaj? Tak jo. Je tu velké hovno, ale pár. Já jsem měl jít za pecnu. No jo, lidi se z chyb učí. Jaj, hra skončila. Takže pro dnešek se s váma loučím lidi a zatím čau.